Dobrý den, vítejte v Ladově kraji na malebné návsi ve Svojticích. V této klidné obci, vzdálené zhruba 15 km od Prahy, jsme pro vás přichystali nabídku rodinného domu na prodej. Přijměte prosím pozvání na moji další videoprohlídku. Dvoupodlažní rodinný dům, postavený v roce 2008, nabízí užitnou plochu přes 200 metrů čtverečních. Rovinatý pozemek obdélníkového tvaru má celkovou výměru přes 1000 metrů čtverečních a je kompletně oplocen. Nespornou výhodou je, že na pozemek můžete přistupovat ze dvou různých stran. V přízemí se nachází vstupní chodba s šatnou, otevřený obývací pokoj s krbem a se vstupem na terasu, jídelní kout a plně vybavená kuchyně, včetně špajzu. Dále je zde jeden samostatný pokoj, koupelna se sprchovým koutem a saunou, WC, technická místnost a prosklená zimní zahrada. V celém přízemí je podlahové teplovodní topení. Po betonovém schodišti se dostaneme do podkroví, kde jsou další dvě ložnice, šatna, velká koupelna s vanou a samostatné WC. Prostor nad schodištěm je řešen jako otevřená galerie, nyní sloužící jako kulečníková herna. Jednoduchou stavební úpravou zde můžete zbudovat další samostatnou ložnici, například šatnu. Tato nádherně upravená zahrada je mistrovským dílem a srdcovou záležitostí současné majitelky. Věřím, že v této oáze klidu budete rádi trávit svůj volný čas s rodinou a přáteli. Mám zde něco i pro domácí kutily. Součástí prodeje je tato samostatná garáž s dílnou o celkové užitné ploše 75 metrů čtverečních. Přijďte se osobně přesvědčit o kvalitách tohoto úžasného domu. Těším se s vámi na prohlídku.